Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u prvního pohledu na hru Punch Quest. V této hře se staneme králem všech punchů, neboli, ne indiánů, ale kdyby nějaký skupina indiánů se jmenovala punchové, tak bych byl jejich králem, protože v této hře se stanete boxerem, bitkařem největšího stupně, no a vaším cílem je trénovat, zlepšovat se, kupovat si nové vybavení. Turnaje samozřejmě jsou taky nedílnou součástí, no a samozřejmě tahle hra je úplně nová, takže ji budeme společně prozkoumávat a budeme zjišťovat, co se děje. Takže ve finále tady máte jednoduchou ukázku toho, co taková hra potřebuje. Máte životy, máte jídlo, kolik se potřebujete najíst, následně tady máme aktuální náladu a energii. Potom tady máme jednotlivé atributy, což jsou síla, rychlost neboli agility a potom stamina neboli výdrž. To znamená, jak jste silný, jak jste obratný a jak jste vydržovačný. To znamená, když do vás někdo praští, tak potřebujete sílu, abyste to ustáli a potřebujete taky staminu, abyste měli spoustu životů. Dále tady máme peníze, za které si můžeme kupovat nové vybavení a tak dále. No a ve finále tady máme skill points, což jsou body, za které si můžeme kupovat. Hadejte, ano, nové skilly, no ty se šikovný. Takže poslední věcí je tady samozřejmě den číslo 4. Vaším cílem je dostat se co nejdál a co nejlépe, takže dny jsou poměrně důležité, protože v jednotlivé dny se třeba dělají turnaje a tak dále. No a potom tady máme kočičku. A to je to kočička je to nejnepodstatnější, ale evidentně mám kočičku. Nevím, kde má kočičí záchod ani misku, asi to bude nějaká cizí kočka, necháme ji takhle. No ale tady máme charakter, co znamená, to jsem já, jsem to ale fešák, tady máme perky, co znamená, že já jsem nikdy nepoužíval výtah a tak mám velmi silné nohy, boží, to jsem si vždycky přál. Následně tady máme ligy, co znamená, za dva dny máme další souboj v lize. A jsem na pozici 11, takže bychom se měli trošičku dostat dál. Mapu budeme se podívat za malý moment. Skill 3, a to je přesně to, co já teďka udělám, což znamená, my si můžeme odemknout nové věci. Máme dva skill pointy, takže si můžeme odemknout nové věci. To znamená, budu se moc naučit s nás další taktiky. A nebo to uděláme tak, že si tady odemknu kick, co znamená silnější kopnutí. Následně tady máme různé cesty, co znamená Way of the Bear, Way of the Tiger. Vy se můžete trošičku specializovat, já jsem teďka úplně na začátku, takže uvidíme, co z toho bude. Koupíme si další kick. Ano, unlock kick, to znamená, já jsem kopač. Kopač kanálu. No a teďka ve finále tady máme náš domeček, ve kterém můžeme jíst, můžeme a tak dále. Samozřejmě si tušíte, co se dá doma dělat. Hrát Minecraft to asi nebude. Podstatné je to, že mám hlad, takže se najíme. Koupil jsem si steak, takže si dáme steak, který bude... No ten byl výborný. Teď se budeme vyspat, protože spíme evidentně na sedačce, což takhle boxeři dělají. Doufujeme, že se nám nabije energie a jakmile budeme mít nabít energii, tak půjdeme do posilovny a budeme posilovat, až nám to nebude hrůza. Já už tady sedím 3 dny u počítače a ve hrách krásně posiluji. Není to nádhera? Je to nádhera. Samozřejmě je nutné to balancovat, protože když já teďka budu se soustředit, respektive není nutné to balancovat. Naším cílem je mít specializaci. Pokud já teďka krásným způsobem budu mít hrozně moc síly a agility a staminy, tak to sice bude fajn, jo, bude to určitě boží. Nicméně já se potřebuji specializovat, aby jsem byl na něco dobrý, protože vy nemůžete být dobří ve všem. Ono se vám to postupem času bude kazit. Takže já teďka půjdu přímo do posilovny. Tady máme posilovnu, půjdeme na pěšky, protože sportujeme. A ve finále si koupíme vstup za 10. Za 10. A budeme něco trénovat. Máme ještě spoustu, no, zase tak tolik času není, ale je poměrně dost času. Já se budu soustředit na agility, takže najdeme něco, co dává agility. Můžeme vám tady tohle, ano, modrá je agility, červená je síla a zelená je stamina. Já potřebuji zvýšit agility. Skončil právě den, takže mi to všechno trošku kleslo, to nevadí. Posiluj mi tady, potřebuji, ať si rychlý jako tygr a obratný jako Kung Fu Panda. Ty musíš být legenda, protože další den budeme co? Ano, další den budeme, budeme bojovat. Mám za to, že už nám chybí jenom jeden den, takže je nutné, aby jsme byli obratní, jako obratní graka. Takhle bych to definoval. Tak, teďka teďka to bude. A pozor, už to vypadá, že to není až tak užitečné, respektive účinné. Necháme to trošičku dojet ještě kousek dál. Ať máme nějakou rezervu, kdyby náhodou došlo k nějaké degradaci. Tak. Víte co, počkáme, až nám to dojede, až nám to nebude dávat nic. Co nám to k tomu hra řekne? Tak, už mě to nebaví. Tebe už to nebaví? Tak pojď za posilem si. Tak pojď nějakou tu sílu, ať máme sílu jako draci. Tak, tyhle to jsou činky. To jsou čiky, tak teď asi dáme trošičku staminu, nějakou tu výdrž. Ať tohle taky nějak zpracujeme, tak pověžně, pojď. Já potřebuju tu hudbu z toho Rockyho, však to znáte. Je správné, to je přesně to, co já potřebuju. Takže dává mi to hrozně moc bodů, což znamená, tuším, asi hádám, proč jsem měl předtím menší kolečka, jde o to, že ho to přestalo bavit, takže já se musím dostat na úroveň 3, aby jsme měli větší výdrž než náš protivník, teda nevím, jaký to bude protivník, ale hádám, že bude nějaký břídil. Tak. No teďka si dáme taky overall, což znamená, my budeme posilovat všechno. Tohle myslím, že dává všechny 3. Ano, dává to všechny 3 celkem náhodně. Takže budeme mlatit do tohle pytle, ukážeme mu, kdo je tady pánem. Ztratili jsme 18, získali jsme 52, jo, výborně. A today, dneska budeme bojovat.
dneska můžeme jít do boje. Takže jdeme na věc. Jste ready? Já doufám, že jste, protože právě teďka nás čeká souboj s týpkem, který má dvakrát sílu, jednou agility a dvakrát výdrž. Já mám dvakrát sílu, třikrát agility a třikrát výdrž. Tak to chci vidět. Máme nové schopnosti, víceméně to funguje tak, že tady máme životy, tady máme výdrž, tady máme kolo, to jsem já, to je on, jednoduché. A nastavíme si skilly, které chceme, ať používá. Tak definitivně chceme, ať používá dodge, akorát nemůžu, takže já dám dodge. A dáme si kopnutí. To jsou dva poměrně hezké skilly, které jsou, dalo by se říci, náročné na agility, kterou jsme si dostali na level 3. A já myslím, že by to mohlo být zajímavé. On má taky doč, ale to podle mě nebude moc dobré. Tak jo, jdeme na věc, tak pojď. Za tři, no to si až srandu. Trvá takové perdy, ano, teď jsem tomu dočnul. Víceméně tohle já vůbec neovládám, na tohle si jen koukám. A tenhle týpek je silný. Je silný a má velkou staminu, ale nemá žádný dodge, nemá žádnou agility. To znamená, on se mým ranám skoro vůbec nedokáže vyhnout. Zatímco já se vyhýbám skoro všemu. Dějte se na to. Já jsem takový obratný hnusák, to je strašné. Já jsem kluský jako had. A ten týpek dostal takovou čočandu. OK, jak to vypadá s mojí staminou? 71. No. Potřebuje možná trošičku vylepšit regeneraci staminy, ale uvidíme. Zatím mu nakládáme teda solidně. Nakládáme mu tak, že si to za rámeček definitivně nedá. Tak, jedno kolo je u konce. Myslím, že nemusíme jít změnit, já jsem celkem spokojený. Jdeme dál. Tak za jedna, za čtyři, přesně tak. Tak se mi to líbí, uhni tomu. Budeme muset zapracovat na té naší stamině, protože máme malou výdrž. Jako sice máme ještě dost, ale já nechci odpadnout, to by nebylo úplně dobré. Já mu potřebuji naložit pořádně. Buď to teďka zvýšíme sílu a budeme dávat ještě větší rány, nebo ještě větší rychlost a budeme se všemu vyhýbat. Já teďka nevím. Teďka si upřímně nejsem jistý, jak tohle povedeme, ale já bych nechtěl být silný, já bych chtěl být rychlý. Je to co budeme rychlí. Budeme rychlí, až to hezké nebude. Tak, můžeme si dát možná nějaký ten další blok? Nemůžeme, protože mám zamknuté z nějakého důvodu. OK, tak nic. Necháme takhle. A teďka ho, možná, víte co? To je možná poslední kolo tohle. Tohle by možná mohlo být poslední kolo. No, 8! No tak, te přijde domů, že ho ani maminka nepozná. Tak to bych nechtěl mít z čumáku takovouhle hnusnou, já bych to nazval pudingem. Pudingem. Jahodovým, protože ta jahoda tam to dává takovou tu esenci. Tak, jedem, fanděte! Ti fandí víc! Tak, výborně, ještě jedno kolo, OK, to už necháme takhle, on má 12 životů. Technicky na to na jedno komo bych ho mohl dostat dolů. Tak pojď, 4. OK, tak ne. No tak, kopni ho do té hlavy. Děti vidím, mají tam. No, ještě kousek. Na 3, a ještě se ho dotkni. Nice, je dole. Vítězství je moje! Já už to ani jinak neumím. Tady máme jakési statistiky, kolik jsem měl životů, energie v rámci jeho životy a energie. Podstatné je tady tohle, kolikrát jsem použil tento skill a kolikrát jsem se trefil. To znamená, možná by se měl zapracovat na nějaké své přesnosti, abych ho více trefoval, protože jsem trefil jenom jeden ze dvou útoku a to není úplně dobré. Takže to by více mi dopadlo dobře, když se podíváme na naši ligu. Tak jsem na 9. místě, dáme si sign up. A další boj je za 3 dny. Výborně. Máme nový skill, máme 4 nové skilly, takže dáme si tohle. Tactics Learner, ano, budeme zvědaví a máme nové schopnosti, což znamená vysoký kop, to se nějak počítá. More powerful than simple kick, but greater energy consumption. Co znamená, přesnost je 15 plus 40 očí se rovná 60 očí. Aha. Jo, rozumím, zalhal tehda sterák. Dobře, máme celkem hlad. Máme nějaké ty peníze. Víte co? Půjdeme si odpočinout po takovém pilném dni. Půjdeme si odpočinout. Já myslím, že to nebude od věci. Půjdeme domů. Půjdeme autobusem. Takhle to máme. Nevzalo nám to žádný čas. Teďka se půjdeme najíst. Nemáme steak, sakra. Já nemám žádné žrádlo, kurde. No nic, tak musíme si jít nakoupit. Půjdeme si nakoupit a půjde. Ale ne! Dej mi všechny peníze, které máš! Vypadám jako blázen, dej mi víc! Dej mi všechno, co máš! To je smůla, že někdo krade, zrovna když já jsem tady. Teďka si můžu vybrat, říkal jsem si, jak by se ti vypadalo, jak by si zněl, kdyby si neměl přední zuby. Chtěl jsem si koupit nějakou sodu, ale můžu přijít později, anebo... rozbijem mu trošku. OK, tak jo, smlátíme ho. Ožiši Kriste, tak tenhle je hodně dobrý. OK, tak ten je lepší, Co je tohle? Perks, fast reactions, on je rychlý, on má hodně agility, ale nemá žádnou sílu, to by jsem možná, OK, uvidíme, já jsem si sundal tričko, oblekl jsem si svoje shortky, OK, tak ten týpek je úplně břídil, já jsem mu teďka naložil, no to snad ne, dobrý, zatím to padá hezky, tak pojď, tenhle týpek se jmenuje Apu, já ti tady zachráním, možná to bude trvat tak dlouho, ono se taky pojede na kola, no to je krása. Mezikolí může přijet policie a zachránit celou situaci, ale ne, oni tam budou venku čekat. Jdeme fight. Zatím mu teda nakládám solidně. Já vůbec neví, která bije. A možná ví, která bije. Já biju.
Jasně, udělám takovou malinkatou záležitost, které se říká kulička, já ho skopu do kuličky. Jo, to se mi líbí. No jako zatím se mi skoro ani nedotkl, zatímco já nemůžu říct to též. To jsou ty trenky, ještě jedno kolo, ok, čtvrté kolo a jdeš k zemi. Au, pojď. Nezbuchy mě. Ještě jednou se mi dotkneš tak do toho počítače. No, tak, nice, konečně to bylo za 9. Ještě trošku. Mám tolik energie, musíme zapracovat na té stamině, respektive na agility. Ať jsme ještě obratnější. Ještě páté kolo bude? Respektive čtvrté kolo, no to snad ne. No, krása, Apu, tady jsem tě ho zmlátil. Krása, vyhrál jsem, ten týpek prohrál strašným způsobem a Apu, co mi k tomu řekneš? A pozor, goal complete, you prevented crime, zabránil jsem zločinu. O, díky moc, mocný bojovníku. Není záč, kamaráde. Když jsem tě sledoval, vzpomněl jsem si na starého kamaráda, byl velký mistr. Myslím, že potřebuje nějakou asistenci ve své restauraci. Výborně, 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 což znamená další práce. Ale teďka nemluv, já si musím koupit, maso. Na další už nemám. Nechci mi dát nějakou slevu? Ne, ok. Takže dáme si tyhle dvě věci. No a to je asi tak všechno. Dobře, máme trošku hlad, možná bychom se mohli jít podívat do té restaurace. Půjdeme tam pěšky a zjistíme, jestli čirou náhodou bys nechtěl. Nechceš tady pomoct? Ahoj, Apu mi říkal, že tady to máš hezké. Tak, Apu ti říkal, Apu byl dobrý, Apu ti chtěl zavolat během těch 5 minut, co jsem přišel. Potřebuji, aby někdo delivernul pizzu. To zní dobře, přestaň si házet tím nožem. Já budu deliverovat pizzu. Tohle jsou víceméně práce, které můžete dělat, nestojí nic, akorát vám přidají peníze, akorát samozřejmě vám beru energii, radost a jídlo. Takže já můžu dělat tuhle práci za 30, což možná není úplně žádné terno, ale uděláme si dvě práce, jestli to stihneme. Mám hlavně krásnou helmu a to je podstatné. Vždycky dostate helmu a pokud můžete, tak tygrovanou s ušima. Tak to mělo stačit, viděl jsem si spoustu peněz. No, spousta peněz je možná silné slovo. Skočím ještě za Apuem a koupíme si steak, protože ten je dobrý na, já nevím, proteiny. Možná. Tak to mělo být OK. Máme 3 steaky a jdeme domů, jdeme se najíst, vyspat. Pak do posilovny, protože za chvilku zase budeme bojovat. Takže nejprve se budeme najíst, protože mi to nenechá spát, když nebudu mít. Víte, co sníme tenhle bordel? Budeme se vyspat a pak sníme steak a budeme posilovat. Možná bychom si mohli koupit něco. Možná bychom si mohli koupit něco do naší garáže, protože mám samozřejmě garáž, ve které můžu dělat kliky, což není až tak špatné. Ale že by to bylo nějaké terno, to se zase říct nedá. Teďka jsem více ztratil, než získal, dobře. Ještě spinkej, ještě nemáš dost energie. Tak, už máš hlad, výborně, čas na steak. Tak pojď, dáme si takový steak, že nám z toho bude zle. Tak, ještě jeden, tak, nádhera. Teďka si budeme dělat pár kliků, co znamená přímo tady si uděláme tak 200 kliků, tak jako jak každé ráno dělám. Zatím mě to baví, takže není důvod tady dělat nějaké příkusy, tohle bude stačit. Tak, pořádně. Musíme se soustředit na tu agility, to bez toho nepůjde. Bez toho to nepůjde. Tak, to mělo zhruba stačit na rozcvičku a teďka jdeme do posilovny. Pěšky samozřejmě. Kdy máme další zápas? Máme za 2 dny, no tak to je paráda, to 2 dny budu tady posilovat a bude to fajn. Zaplatit. A jdeme dělat tady tohle. Hey friend, can you help me? Co potřebuješ ty svalovště hnusná? Let's do it. Jo, ty chceš, já tě jistím. Takže kooperace. Můžu mu to pustit na hlavu? Neboj se, já tě kontroluju. Já jsem Jedi, já nepotřebuji tě jistit rukama. Ej, chyto. Tak, nice, dobrý, dobrý. Skvělá práce, kámo. Díky, viděl jsem, že trénuješ, vypadá, že jsi dobrý v bojování. O, víš, jako jsem prostě frajer. Jenom se to o mě říká, a možná bych se měl pro tebe nabídku. A jakou nabídku by si pro mě měl? Je tady skladiště, ve kterém se budu, aha, počkat, ano, nezávislé. Ok, tak se podíváme, jsou to nelegální zápasy. Nelegální zápasy, tvacha, můžu se opravdu zranit v těchto zápasech, ale hádám, že si můžu tady vydělat. Takže, teď tady zvolátím tady tenhle pitlíček. Já to si nevím, prosím, kam je ty pitlíčku. Já ti tak nandám. Co máš za toho Apua? Tak pojďme, musíme si dát agility na level 4 minimálně, protože ten další protihráč, proti kterému budeme, se s náma nebude mazat. To myslím, že nebude. Nechám si agility, já bych chtěl další 4 skill pointy, ale hádám, že těch se asi nedočkám. Tak pojď ty pidlíčku, tyjo, já tě tak urvu. Tak, level 4. Ještě nebudeme nikam spěchat, a už mě to nebaví, takže počkat, půjdeme dělat tohle. Ne, švihadlo. Budeme švihadlit. To je stamina. A taky rychlost. Výborný, agility, tak pojď. Budeme si švihadlovat, jak dlouho? No, už asi hodinu víceméně. No to já teda švihadluju dost dobře.
Já teďka nevím, asi to moc nejde vidět na té webkameře, kterou nemám zapnutou, ale já tady nohama teďka tak plácám do země, jakože mu pomáhám. Tak jo, získal jsem hrozně moc, ztratil jsem hrozně moc, ok, a zítra budeme bojovat znova, takže ještě pojďme tady skákat se švédlo. Já mu pomáhám těma nohama, pomáhejte mi taky. Tak už mi to nebaví, dobře jdeme dál, uděláme si tohle. Uděláme si asi pitlíček, možná mi to přes den, já nevím. No, furt to není žádné terno, nevadí, zlatím je pitlíček. Tak pojď, tak pojď, tak pojď. Tak pojď, ještě, já bych to chtěl dát na pětku, dobře, půjdeme sem, už dochází jídlo a energie, zmlátíme to tady. Ono totiž, pokud já něco nedostanu na úroveň 4, tak je to celkem zbytečné to mé snažení tady. Respektive na úroveň 5, pokud bych dostal agility na úroveň 5, tak mám velkou výhodu. Ale vypadá to, že mi dříve dojde jídlo, ještě dostanu hlad, ale to nevadí, protože tady je, ano, je tady automat, takže já si můžu najíst. Můžu si něco málo najíst, něco, co mi dá jídlo, jídlo to mi dá 10, co mi dá málo, tohle, proteinová tyčinka, já na ní nemám prachy. No nic, tak to uděláme takhle, no. Já potřebuju. A zítra se bojuje. To nevadí, dostihnu do zítřka. Tak pojď, pitlíčku. Na úroveň 5. Ještě kousek. Ještě kousek. No tak, ne, to je blbec. No nevadí. Tak jdeme domů. Půjdeme domů. Tady mám to skladiště, tam nejdu. Teďka se půjdeme domů trošičku. Nás mi někdo volá. Co to je? Halo? Kdo je tam? Hej chlape, to já jsem se nepřečetl. I don't think I should be trying to buff myself everywhere, it matters. Eating, sleeping, alright, get it Frank. Jsi chytrý, to zvládneš. No tak to byl důležitý hovor. To byl hodně důležitý hovor, žádný strach Franku, mám to pod kontrolou. Budeme se vyspat, zítra mám totiž turnaj, Franku, nemůžeš mě tady spamovat. Já se potřebuji vyspat. Vyspíme se, budeme mít energii, potom si doděláme. Doděláme si tu agility na úroveň 3, možná bychom možná mohli stínout i tu staminu na úroveň 4, ale to nevím. Tak, no, uvidíme. Teďka se půjdeme najíst. A dneska totiž máme fight. Dneska, já se nepůjdu najíst, aha. Aha, a nemám ani peníze, abych se koupil, ok, čas jít za Frankem. Frank je totiž takový můj mentor. Dementor možná, Franku čus. Franku, já nemám jídlo, dáš mi na peníze. Tak naposledy ti dám jídlo. Tak jo Franku, dej mi jídlo, nice. Frank mi nakrmil, hurá. Tak jo, jdeme do posilovny. A já nemám na posilovnu. Ok, musím jít do garáže. Musím jít do garáže a musím udělat kliky natolik, aby jsem se dostal na úroveň 5, ale dříve než skončí den. Tohle bude drama. Snad to stíhnem. Tak pojď, ano, kliky na agility. Pojď. Ty kliky nedá. Musím si koupit lepší vybavení. Takhle to nepůjde. Tohle mě možná udrží ve formě, ale definitivně mi to nepřidá tolik skillu jako pitlíček v posilovně. No, ještě kousek. To možná zvládnem a stihnem, ale těžko říct. Budem hladový na souboj, ale to je prý správný jít hladový na souboj. Vy totiž získáte tendenci sežrat toho nepřítele. Jakože potřebujete jídlo. Ok, tak asi se. No tak. No tak, ještě kousek. Takový kousek. No nic, no tak půjdeme asi na zápas. Tak jo, jdeme fightovat. Takže tenhle týpek je dobrý. Tenhle týpek je hodně dobrý, ale to nevadí, já jsem lepší. Tak pojď. Tak, no ty vole, ok. Já jsem tomu dočnul, tak tohle bude problém, nevadí, nemusíme porazit všechny, že ne? Ale jo, musíme, pojď! Pojď pořádně, ach jo, ježiši Kriste za 12, no to snad ne. Ale hele, koukejte na jeho energii, dochází mu drasticky energie. Na tohle bych mohl využít. Toho využijeme. Tak, další souboj, pojď. Toho využijeme, lidičko je moji. Tak, pojď, ještě, ne, nice, ještě kombo. Ten týpek má sice sílu, ale nemá žádnou výdrž. Tenhle přijde hodně rychle do kytek. Tak, pojď. Tak, neodpočíni, nenechej ho. Tak, 8. Tak se mi to líbí. A už mu dochází energie. Ještě trošku. A už bude odenergiován. A ještě 3. A je dole. Puch. To by se ti líbilo, co? Nice, tak to je správné. Ubrali jsme mu hodně energie. To jsem se původně bál. Ale myslím, že to bude OK. Já mu zase vezmu veškerou energii a ono mu to totiž vezme. On má 40 životů. Teďka odpočívá, já taky. No, to je v pohodě, ten týpek to na tu energii prohraje všecko. To bude dobrý. Bohužel to musíme táhnout do čtvrtého kola, ale to nevadí. A teďka zažiješ středověk, tyjo. Já ti ukážu, jak se hraje. Jak se hraje tato hra. Tak, au, to bylo dobrá, dej, to nemám rád. Tak, 18 životů ještě za 5, nice. 4. No, ještě 5 životů. To stíneš, ještě jeden hit, yes. Vítěz ve čtvrtém kole. Krása. Dobrý to je, Seraku, dobrý to je. Hej, ty jsi ten týpek, já jsem Roy a ten souboj byl výborný. You know what winning big is? Maybe, why not? Takže teďka mám kamaráda, můžu si s ním stát přítel.
Super, tak jdeme. Kam? Za dva nebo tři. O dvě nebo tři piva později. Jo, takhle bychom se šli opít, no tak to je prý správné. Aha, okej, okay, no tak když to říká. Chtěl bych se tě zeptat, co víš o sebedestrukci? No, naposledy jsem to zkoušel ve Space Engineering, kdy jsem střelil do svojí vlastní základny, ale jinak nic moc. Self-destruction. Improvement. Počkej, co mi to chceš říct? Jseš pomalý, jseš, jo. Blablabla, come back when you're ready, there's gonna be self-destruction. Street Fighter, jo takhle, já si můžu prostě mlátit s lidma. Nechci ty prosraby. Takže, 6 bodů, můžeme si odemknout high kick, protože kick je super na agility. A to je přesně to, co já potřebuju. Unlock, to máme teďka super. A de facto můžeme jít na další souboj za 3 dny. To nevím, jestli stihneme. V každém případě máme hotovo, dámy a pánové. Toto je hra, která se jmenuje. Ježíš, já jsem zapomněl jméno, toto se nestává často. V každém případě, pokud máte zájem o další pohledy z této hry, tak vám vřele doporučuji, ať dáte video palec nahoru. Mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost a doufám, že se uvidíme i u dalšího videa.